tohle není můj domov. Probudil jsem se uprostřed postele. Výhoda toho, když je člověk single, je, že může využívat všechen prostor, který chce. Probudil jsem se sám od sebe. Bez budíku, jen díky ostrému bílému světlu, které pronikalo skrz tenké závěsy. Rána jsou obvykle hrozná, už jen proto, že člověk musí vstávat a být aktivní. Ale ten den to nebylo tak hrozné. Věřte tomu nebo ne, dokonce jsem se usmíval, když jsem pomalu pohnul tělem, abych se posadil. A v tu chvíli jsem si uvědomil, že něco není v pořádku. Tohle není můj domov. Tohle nebyla moje ložnice, moje povlečení, moje postel. Pomalu se mi začaly vracet vzpomínky. Včera večer jsem šel ven. Rozhodl jsem se konečně vyrazit do hospody, kterou jsme plánovali už několik měsíců. Hodně se pilo, málo jedlo a já občas mívám výpadky paměti. I když jsem si nepamatoval, že bych potkal někoho, s kým bych šel domů. Ne, počkat. Vzpomínám si, že jsem šel domů s kamarádkou N, která bydlí o ulici dál. V žádném případě jsem se s nikým neseznámil během těch 2 minut, kdy jsem šel sám od N domů. A určitě jsem se s nikým cizím nerozhodl jít domů. Z toho, co jsem dokázal vyčíst během toho zvláštního okamžiku probuzení, jsem zjistil, že nejsem nijak svázaný ani nic jiného a necítím se nijak zraněný ani nijak zvlášť divný. Kromě bušícího srdce a prázdného mozku jsem se zdál být v pořádku, ale možná to bylo způsobeno adrenalinem, který se mi náhle prohnal tělem. Vstal jsem z dřevěné postele s neuvěřitelně pohodlnou matrací. Pokoj, ve kterém jsem se nacházel, byl čistý a vypadal hezky. Nebylo to místo, kde si představujete, že skončíte, když vás unesou, a upřímně řečeno, ani jsem si to nemyslel. V rohu místnosti stálo velké zelené křeslo s malým stolkem. Před postelí byl šedý koberec a na polici spousta různých knih. Vypadalo to tu útulně a mile, skoro tak, jako bych si možná zařídil novou postel nebo pokoj pro hosty. Na vteřinu mě napadlo, jestli jsem po odloučení od N opravdu nešel navštívit nějakou kamarádku. Ale to by byla šílenost. Pomalu jsem se vydal k oknu. Venku jsem viděl obyčejnou předměstskou čtvrť. Pěkné domky s pěknými trávníky a auty před domem. Ačkoliv mi to připadalo povědomé, nepamatoval jsem si, že bych tu už někdy byl. Při pohledu dolů na své tělo jsem si uvědomil, že mám na sobě stejné džíny a košily, ve kterých jsem včera večer vyšel ven. Prohrábil jsem si kapsy v naději, že v nich najdu telefon, ale našel jsem jen klíče. Přesunul jsem pohled zpátky na ulici. Svým způsobem mě pohled ven uklidňoval. Sluníčko svítilo, tráva na trávníku byla neuvěřitelně zelená a celkově to vypadalo na nádherný den v hezké čtvrti. Nevypadalo to jako místo, kam by vás přivedl únosce, ale také to nevypadalo jako místo poblíž mého domova. Bydlím v centru města. Zhluboka jsem se nadechl a trochu se uklidnil, když jsem na druhé straně ulice uviděl ženu. Vypadala na věk kolem 50 let a shodou okolností byla také oblečená, jako by právě vyšla z 50. let. Zrzavé vlasy měla vyfénované tím starým způsobem. Na sobě měla letní šaty a rozmarnou zástěru, jak zalévala nějaké rostlinky na verandě. Předpokládám, že po minutě nebo dvou se musela cítit zpozorována, protože náhle zvedla hlavu a podívala se přímo na mě. Její výraz byl na okamžik přísný, ale pak se usmála a zamávala mi. A já se na vteřinu cítil zase trochu v bezpečí. Když všechno kolem vás vypadá naprosto normálně, ale uvnitř vaší hlavy nic nedává smysl, nutí vás to přemýšlet, jestli nejste ten problém vy. Tohle místo nebylo děsivé. Děsivá byla mezera v mé paměti. Zhluboka jsem se nadechl a rozhodl se jít ke dveřím. Od chvíle, kdy jsem se probudil, jsem uvnitř domu neslyšel žádné zvuky. Možná jsem tu byl sám. Možná jsem byl vetřelec, ne zajatec. Otevřel jsem dveře a před sebou uviděl schody. Dřevěné schody, které se točily dokola, mě vedly dolů do něčeho, co jsem považoval za obývací pokoj. Byla tam velká pohovka, televize, stůl, všechny běžné věci, ale také něco zvláštního. Na policích stála hromada rámečků, další visely na stěnách, ale v žádném z nich nebyla žádná fotka. Rozhodl jsem se, že nebudu kontrolovat další místnosti, ale co nejrychleji se podívám po dveřích vedoucích ven. Naštěstí jsem nemusel hledat dlouho. Obývací pokoj vedl do chodby, která mě přivedla ke vstupním dveřím. Na vteřinu jsem zaváhal v obavě, že by mohly být zamčené,
ale otočil jsem klikou a do tváře mě přivítalo sluneční světlo. Žena, kterou jsem viděl z okna, stále stála na verandě a když mě uviděla, znovu mi zamávala. Tentokrát jsem jí zamával zpátky, když jsem přecházel ulici, abych si s ní šel promluvit. Krásné ráno, řekla, když jsem se blížil k jejímu trávníku. Dobré ráno, řekl jsem a hned jsem dodal. Promiňte, že to možná bude znít divně, ale víte, z čího domu jsem právě vyšel? Zasmála se. To je hodně divná otázka. Vždyť jsi byl před chvílí uvnitř, ne? Poškrábal jsem se na hlavě a přemýšlel, co říct dál. Jo, ano, no víte, včera jsem to možná trochu přehnal s pitím, madam. Nervózně jsem se zasmál. Ach, božínku, zdá se, že jsi ztratil hlavu, že? Ale neboj se, všechno je v naprostém pořádku. Předpokládám, že jsi přišel navštívit svou kamarádku. Mladá žena zhruba ve tvém věku. Odjela dnes brzy ráno. Kam, to nevím jistě. A mimochodem, můžeš mi říkat prostě Margie. Pokývala hlavou jako stará učitelka. Žena v mém věku. To se mi zdálo poněkud uklidňující. Dobře, tak jo. Těší mě, Margie. Já jsem Tony. Můžu se tě zeptat na další divnou otázku? Na vteřinu jsem se odmlčel. Kde to vlastně jsem? Žena se usmála. Chceš, abych ti zavolala taxíka, drahoušku? Ano, to by bylo velmi milé. Děkuji. Taxík přijel jen o několik minut později. Moje mysl byla stále ještě dost zmatená, a tak jsem se posadil do auta a snažil se pochopit, co se včera večer stalo. Taxikář byl muž středního věku s úžasným knírem. Jmenoval se Maury a podle všeho se tam dostal tak rychle, protože sám bydlel v sousedství. Maury měl vřelý úsměv a laskavé oči a já se konečně cítil mnohem klidnější a jen mírně zmatený. Opil jsem se, šel domů s nějakou holkou a teď jsem se choval trochu jako idiot. Užil jsi to na našem starém nudném předměstí? Maury se pokusil začít nějakou konverzaci. Jo, zalhal jsem. I když ta čtvrť a lidé v ní byli všichni trochu divní, uvědomil jsem si, že já jsem z nich všech nejdivnější. A teď už jsem opravdu chtěl jít domů. Až na to, a vím, že to bude znít hrozně blbě, promiňte, fakt hloupě, že si nepamatuju jméno té ženy, kterou jsem navštívil. Margie, překvapilo mě, že má návštěvu v tak nahodilou roční dobu, odpověděl. Ne, Margie, ne. Ta žena, co bydlí naproti ní, je zhruba v mém věku? Aha, Caroline. Milé děvče, ale moc přátel nemá. Ano, Caroline, to musí být ona. Nemáte náhodou její číslo? 11, odpověděl pohotově. Ne, ne číslo jejího domu, myslím její telefonní číslo. Ne, promiň, ale můžu jí dát tvoje, jestli chceš. Začal se přehrabovat přihrádce auta, sebral dvě karty a také peru. Tady máš moje vizitka. Jednu z nich si nech pro případ, že bys potřeboval další odvoz. A na druhou napiš svoje číslo, abych jí mohl dát, milé Caroline. Perfektní, děkuju. Myslím, že jsem toho v noci moc nenaspal, protože jsem se najednou cítil neuvěřitelně unavený. A než jsem se nadál, oči se mi zavřely a otevřely se, až když jsme dojeli do mé ulice. Té, kde je můj skutečný domov. Budu muset rychle vyběhnout nahoru a vzít si nějaké peníze. Řekl jsem, ale než jsem odešel, dal jsem Maurymu kartičku se svým číslem. Hned jsem zpátky. Dobře, kámo, tak zatím. Když jsem se vrátil dolů s peněženkou, Maury byl pryč. A vím, že to zní velmi zvláštně, protože po celou tu cestu autem jsem se cítil v bezpečí a tak nějak v pohodě. Ale teprve teď, když jsem byl zpátky doma, jsem si něco uvědomil. Nikdy jsem Maurymu nedal svou adresu. Tehdy jsem poprvé navštívil Carolinin domov a přestože jsem byl i tehdy neuvěřitelně zmatený, moje mysl byla čím dál tím víc zamotaná. Když tohle píšu teď ve svém normálním domově, v normálním městě, kde žiju, zdá se, že mnoha svým činům nerozumím. Ale když jsem tam a mezi těmi lidmi, je všechno jinak. Po té první návštěvě jsem čekal na telefonát od Caroline, který nikdy nepřišel. Mnohokrát jsem se pokoušel dovolat na číslo uvedené na Maurího vizice, ale myslím, že bylo odpojené, protože telefon ani nezazvonil. A na jeho kartičce nebylo nic než jeho jméno a číslo. Ani googlování mi nepřineslo žádné výsledky.
Zeptal jsem se Anne na tu noc a ona mi řekla, že jsem po jejím odchodu zamířil domů. Přesně tak, jak jsem si pamatoval. Chvíli jsem se skoro snažil sám sebe přesvědčit, že to byl jen velký horečný sen. Až na to, že jsem pořád měl tu vizitku od toho taxikáře. Uplynuly týdny, než jsem se znovu ocitl v až příliš normálním sousedství. Jedna moje část se na to snažila úplně zapomenout. A myslím, že čím víc z ní ubíhalo, tím byly moje vzpomínky mlhavější. Musel jsem si vědomě sednout a přimět se na to myslet, což byl zvláštní zážitek. Obvykle si podivné události pamatujeme, mnohem živěji. S výjimkou případů, kdy se náš mozek snaží, abychom zapomněli na traumatické zážitky. Během mé návštěvy se však nic zvlášť zlého nestalo. Zatím ne. Když jsem se znovu probudil v Carolinině domě, cítil jsem se stejně jako poprvé. Bylo ráno, budilo mě sluneční světlo, byl jsem oblečený do oblečení, které jsem měl na sobě předešlou noc, až na to, že tentokrát to byly tepláky a mikina s kapucí. Přistoupil jsem k oknu a znovu uviděl Margie, tentokrát myla okna. A tentokrát jsem se cítil mnohem vyděšeněji. Neexistovalo žádné logické vysvětlení, jak jsem se ocitl zase tady. Předchozí noc jsem nepil. Šel jsem spát do vlastní postele po sledování nějakého dokumentu a vědomě si vzpomínám, že jsem kontroloval, jestli mám zamčené dveře. Což teď musím dělat každý večer poté, co jsem jednou zapomněl klíč v klíčové dírce před dveřmi svého bytu. To znamená, někdo mě sem přivedl. Nestrácel jsem čas a šel rovnou ke dveřím. Haló? Zakřičel jsem, ale nikdo mi neodpověděl. Uviděl jsem druhé dveře na stejném patře jako můj pokoj, ale byly zamčené. Tak jsem šel znovu dolů. Obývací pokoj vypadal skoro stejně až na jednu maličkost. V jednom z rámů teď byla fotka. Bylo to selfie ženy se světlými vlasy. Předpokládám, že Caroline. A v pozadí seděl někdo jiný, se zavřenýma očima. Fotka neměla nejlepší kvalitu, ale jsem si jistý, že ta druhá osoba jsem byl já. Popadl jsem fotku a vyběhl ven. Ahoj, Kitony, jak ses měl, drahoušku? Zeptala se Margie. Snažil jsem se vzpamatovat, ale celé tělo se mi třáslo. Co je to sakra za místo? Jsem snad umřel nebo co? Margie se zasmála. Ne, drahoušku, všichni jsme naživu. Předpokládám, že si sem prostě přišel navštívit svou kamarádku. Ta už zase odešla, že? Pořád má tolik práce. Zavolám za tebe Morimu. Ne, zavolejte policii, prosím. Margie se na mě podívala soucitným pohledem. Alespoň jsem předpokládal, že to byl soucitný pohled. Ne, drahoušku, žádnou policii. Tady je všechno v naprostém pořádku. Ale jestli chceš odejít, zavolám ti taxíka. Nebo můžeš jít dovnitř a dát si se mnou limonádu. Usmála se. Uvažoval jsem, že počkám, až se ta Caroline vrátí, ale můj instinkt mi říkal, abych co nejrychleji zmizel. Takže jsem přijal Marginu nabídku ohledně taxíku, ale ne ohledně té limonády. Můžete mě odvést na policejní stanici? Samozřejmě, odpověděl Maury a ani se na mou žádost neptal. Jak to, že tady vždycky skončím? Zeptal jsem se. Maury neodpověděl. Během hovoru jsem se stále díval z okna, snažil se zapamatovat si okolí, snažil se přijít na to, jak bych se sem mohl vrátit s policií. Nicméně v ten samý okamžik jsem na to prakticky zapomněl. Kdo je ta Caroline a proč ji nikdy nevidím? Zeptal jsem se. Opět žádná odpověď. Ukradl si její fotku? Zeptal se konečně Maury. Tentokrát jsem se rozhodl neodpovídat já. Přestože jsem byl skeptický, skutečně mě odvezl na policejní stanici. Vystoupil jsem z auta a přistoupil k Mauryho oknu. Můžete jít se mnou dovnitř? A pak nás odvez zpátky do té čtvrti? Zeptal jsem se. Promiň, ale můžu tě odvést jenom pryč. Ne zpátky. Vždycky přijdeš sám. Cože? Já ani nevím, kde to místo je. Vykřikl jsem. Brzy se zase uvidíme. Řekl. A než jsem stačil cokoliv udělat, už odjížděl. Policie mi vůbec nepomohla. Dokonce i s fotkou, kterou jsem měl a Maurího vizitkou, se mi jen vysmáli. Můj příběh sice zněl divně, ale byla to pravda. Pořád mě tam vábili a já nechápal jak. Tak jsem si řekl, že potřebuju víc důkazů. Ukázat jim, že mě odvádějí a proto jsem nastražil kameru. Tentokrát uplynuly jen 2 týdny, než jsem se znovu probudil v tom cizím domě.
Tentokrát mě však neprobudilo sluneční světlo. Když jsem otevřel oči, byla tma a chvíli mi trvalo, než jsem si uvědomil, že zase nejsem ve své posteli. Znovu jsem vyrazil nahoru, po zádech mi stékal studený pot a ruce se mi třásly. A tehdy jsem jí poprvé uviděl. Ženu sedící na zeleném křesle, které v tomhle světle vypadalo spíš černé než zelené. Poznal jsem její světlé vlasy, ale jinak se ženě na fotografii příliš nepodobala. Její pleť byla jako porcelán, ne barvou, ale strukturou. Kůže, která vypadala, jako by se mohla každou chvíli rozbít. A když vstala a šla ke mně, uvědomil jsem si, že její části jsou slepené. Vlasy byly také slepené. Její manýry a vzezření vypadaly, jako by se snažila napodobit, jak by vypadal člověk. Co? Pokusil jsem se promluvit, ale polkl jsem slova. Jsi vzhůru, příteli. Ozval se hlas, ale její ústa se sotva pohnula. Ještě jsme se neměli setkat. Nejsem připravená. Zachichotala se. Hele, alespoň je tma. Můj dech se zintenzivnil. Kdybych se jen dokázal přimět k pohybu, nejspíš bych jí dokázal přemoci. Tedy nejspíš bych jí dokázal i rozbít, ale moje tělo se ani nepohnulo. Proč jsem tady? Konečně jsem se zeptal. Protože každý člověk potřebuje přítele. Naklonila hlavu a podívala se na mě, jako bych to byl já, kdo je mimo. A teď se vrať ke spánku. Všechno je v naprostém pořádku, drahoušku. Stála teď hned vedle mě a hladila mě po tváři svými dlouhými nehty. Druhý den jsem se probudil ve stejné posteli, bez Caroline, ale se škrábanci na tváři. Znovu jsem přistoupil k oknu. Tentokrát Margie malovala stěny. Málem jsem se šel dolů, abych si s ní znovu promluvil, dokud jsem nespatřil druhou osobu. Uvnitř jejího domu, za oknem, stál nějaký muž. Nejspíš o něco mladší než ona, ale ne o moc. Naše oči se setkaly, jeho oči vypadaly stejně jako moje. Byly plné strachu. Seběhl jsem dolů a přímo ke vchodovým dveřím, nevšímaje si nových fotografií v rámech. Caroline jako vždy nebyla nikde k nalezení, ale byl jsem za to vděčný. Přeběhl jsem ulici a zakřičel. Kdo je to ve vašem domě? Tony, miláčku, stal se z tebe pěkný hulvát. To je můj bratr, je tu na jednoroční návštěvě. Můžu s ním mluvit? Usmála se, ale nevypadalo to upřímně. Zatím ne, ale až se sem nastěhuješ natrvalo, rádi tě u nás uvítáme. Otočil jsem se a vrátil se do domu. Snažil jsem se hledat stopy, vlastně cokoliv, co je tohle místo a co jsou ti lidé zač. Ale našel jsem jen nábytek a dekorace, které vypadaly, jako by Caroline vytvářela domov pro nás dva. V kuchyni bylo všechno po dvou. Šálky, talíře, židle k jídelnímu stolu. Totéž v koupelně. Dva kartáčky na zuby, hřebeny na vlasy, ručníky. Připravovala se. Málem jsem znovu vyběhl ven, dokud jsem nenašel telefon. Byl to ten starý se šňůrou a tak. Okamžitě jsem se pokusil zavolat policii, ale nezvonil. Nemohl jsem zavolat žádným kamarádům, protože jsem neznal jejich čísla nazpaměť. Zapamatoval jsem si ale pro jistotu Morího číslo a on to samozřejmě zvedl. Můžete mě odvést domů? Proč se tady neustále zjevuju? Prosím, řekněte mi to do hajzlu, Morí, prosím. Žadonil jsem. Jako vždycky zaváhal, ale k mému překvapení, nakonec promluvil. Nemůžu říct, proč si vybrala zrovna tebe, nebo jak tě našla. Jen to, že hledala přítele. A tím přítelem si teď ty. A co ten muž v Margině domě, její bratr? Drahá Margie má svůj vlastní způsob, jak si najít návštěvníky. Nějaká rodinná tradice. Víš, každý v sousedství má své vlastní způsoby. Řekl a ponechal mě s ještě více otázkami. Co mám dělat? Zeptal jsem se hlasem plným zoufalství. Podle mých zkušeností se toho moc dělat nedá. Jediné, co vím, je, že tě odvezu domů, ale časem už ten domov nebude ten, který jsi znal. Hlava mě bolela. Mé tělo se cítilo prázdně, ale byl jsem zase zpátky ve své ložnici. Už jsem si koupil letenku k sestře, daleko odtud, a doufal, že to pomůže. Uvnitř však vím, že nepomůže. Zvlášť poté, co jsem se podíval na záznam z kamery. Nikdo sem nikdy nepřišel, aby mě odvedl. Vstal jsem a odešel sám,
Nevím jak, ale pomalu přebírají kontrolu nad mými myšlenkami a činy. A brzy bude všechno v naprostém pořádku.